Výstava Labyrintem dějin českých zemí v císařské konírně Pražského hradu připomíná naši bohatou historii, její slavná období, ale i ta, kterými se rozhodně chlubit nemůžeme. Takže jsme si to rozdělili na takové ty významné etapy. Začínáme téměř současností, vstupem do Evropské unie, vstupem do NATO, sametovým rozvodem se Slovenskem, sametovou revolucí, no a pak už jdeme k socialismu, k normalizaci, k roku 68, Pražskému jaru, Habsburku. Velká válka až do doby knížecí. Jedna z expozic je věnována slavnému panovníkovi Přemyslu Otakarovi II. Konkrétně jeho pohřebním insigniím. Byly zhotoveny tedy mnohem později a vloženy s ním do hrobu až poté, co byl přivezen do Prahy a pohřben v chrámu svatého Víta. Zachycen je tu i revoluční rok 1848. Takovým symbolem toho revolučního roku byl kníže Windischgrätz, který stál v čele vlastně armády, která měla potlačit vzbouřence. A říká se, že téměř jedinou obětí těch bojů v Praze byla jeho manželka Eleonora Windischgrätzová, která při popíjení čaje pol odpoledního zaslechla venku hluk, takže se šla podívat k oknu a padla mrtva k zemi. A zabila jí právě kulka, kterou tady máme vystavenou. Nejstarší období naší historie je prezentováno zbrojí svatého Václava. Samostatná část výstavy připomíná socialismus a také období normalizace. No ale jako protiváhu k ním, protože už se blížíme k tomu roku 89, tady máme i takový disidentský koutek, jednak tady s tou televizí a jednak tady představujeme na příkladu Havla a Patočky to hnutí rodící se proti té normalizaci. Výstava Labyrintem dějin českých zemí potrvá v císařské konírně Pražského hradu do 1. července a přístupná je každý den od 10 do 18 hodin.